Takže pokračování, omylem jsem vypla kameru. Naše emoční sinusoida by se měla co nejvíce podobat nule. Proč? Uvědomte si, že každá emoce, která nám přichází, tak nějakým způsobem pracuje s naší nervovou soustavou. Naše nervová soustava je spalována tady k touto emoci a může být až úplně spálena. A my potřebujeme zvládnout a zesílit na nervové soustavě, protože stoupání po duchovní spirále je v podstatě zpevňování nervové soustavy, abychom ustáli všechny situace, které nám život přináší a abychom je ustáli v tom smyslu, že jim rozumíme, chápeme, proč přišli, bereme je na vědomí a uvědomujeme si, že díky ním vlastně nám přichází ten postup, to stoupání. Proto je velmi důležité zapracovat na své emoční soustavě, čili na své nervové soustavě. To je alfa a omega vlastně člověka a jeho emočního prostoru. Tak. Jakým způsobem pracujeme na emoční soustavě, na nervové soustavě? Když nám přijde nějaká situace, tak je potřeba té situaci porozumět. Proč nám přišla, co nás měla naučit, co nám měla ukázat. Přijde nám do života třeba nějaký člověk a ukazuje nám hlubinné balasty, které jsou dávno pohřbeny v nás a my jsme je nechtěli vidět a zakopali jsme je pod koberec a on nám je najednou ukazuje. No a my jsme naštvaní tady na tohoto člověka, místo toho, abychom si uvědomili, že tento člověk je někdo, kdo přišel jako vzácný anděl a přišel nám říct, víš, je potřeba, aby tohleto, co tě tolik trápí, tohleto, co tě dělá nesvobodným, tak abys už konečně zahodil, odhodil to, aby jsi uvědomil, že to není k ničemu dobré, aby jsi uvědomil, že tady tohleto tě strká jenom do minulosti, do pocitu viny, anebo do tvých vlastních osobních pastí, protože nevíš, co s tím a nevíš, jakým způsobem s tím pracovat. No a velmi dobře tady tohleto poznáme na nervové soustavě, protože pak, když ustojíme tady to, co nám říká vlastně ten druhý člověk, tak naše nervová soustava se zpevňuje a zpevňuje, ale ne tím způsobem, že když stojíme, tak vlastně uděláme poker face, takovou tu mrtvou tvář, nacvičenou mrtvou tvář, ale tím, že opravdu to prochází, ta informace prochází celým naším tělem, dochází tam k nějaké reakci samozřejmě, to je v pořádku. A ta reakce je jako kdyby čistidlo a čistí všechny ty zatvrdzeliny, které tam v tom těle vlastně jsou. No a tohle to vlastně dělá ohromný přítel, takový opravdový anděl. V dnešní době, nebo už je to teda pár let, co dochází k partnerstvím, úplně přesně nevím, jak se v ezoterickém světě tomu říká, ale mám pocit, že to jsou buď to spřízněné duše, anebo, a teď si nemůžu vzpomenout na to slovo, je to slovo dvojplamen. Tak, takže pokud se budu zabývat tady tímto, tak to vezmu úplně z jiné stránky, než jak se na to dívá ezoterický svět. Čili, pokud mně přijde partner, který, se kterým mám tady udělat nějaký projítku z cesty a samozřejmě zapracovat na sobě a pomoci i mu, aby zapracoval na sobě, tak tohleto partnerství
už v začátku má nepřekonatelné problémy, obrovské problémy, které tohleto partnerství řeší. Několikrát se i sejdou, několikrát se rozejdou, protože jde to opravdu na dřeň, na kost. Tady tihleti lidé si zrcadlí úplně všechny svoje starostaré záležitosti, návyky emoční, mentální návyky, zrcadlí si všechny možnosti svého bytí, které vlastně měli, a ve velmi zkráceném prostoru, což bývá většinou rok, dva nebo tři, vlastně tihleti dva lidé se očistí od obrovských balastů. Promiňte, tady to ohromně klouže. Očistí se od ohromných balastů, které vlastně si nesli. Ale jsou to už takové, jako kdyby jemnějšího charakteru. Jo? Už to není nějaký jako alkoholismus, už to nejsou takové ty hrubé, ježišmarja, hrubé záležitosti, které jako kdyby se překonávají s jinýma partnerama. Už to jsou jemná zacítění, opravdu jemné záležitosti, které oni spolu vlastně prožívají a které spolu vlastně čistí. A tady tomu by se mohlo říct, že to dělají opravdu dva partneři, kteří jsou si velmi blízcí už po tisíciletí v tom pobytu v té hmotné sféře a nejenom v té hmotné sféře. A to partnerství nebo manželství, podle toho, jak se rozhodnou, jde opravdu na dřeň. Je to úplně něco neuvěřitelného, je to něco silného, hlubokého, prochází ohromnou výukou, kdy opravdu každý den přemýšlí, jestli tohleto partnerství stojí vůbec za to, protože tam se otevírají takové věci, že skoro nejdou ustát. A tohleto je poslední krok zpevňování nervové soustavy v tom partnerství, protože v partnerství samozřejmě se jde úplně na dřeň, a pokud se jedná o pravé partnerství, které má opravdu udělat velikánskou práci na těch dvou, tak se musí jít až na dřeň, musí se jít až na kost, musí se prověřit úplně všechny možnosti všech buněk, které jsou vlastně v tom těle. Musí se zacítit všechny možnosti. Je to opravdu tak náročné, že zvenku by lidé jim řekli, hele, vy dva, asi úplně nejvíc vám doporučuju, jděte od sebe, protože tohle to je naprosto, naprosto neslučitelné partnerství. Je to prostě nedáte, jděte od toho. A pokud těhleti dva vydrží a vydrží všechny tyhle ty nástrahy, které vlastně jsou až úplně na samém konci transformace partnerství, tak vejdou do prostoru, který je naplněný bezpodmínečnou láskou, který je naplněný absolutní svobodou, absolutní volností, a přitom to není skováno za nějaké takové, jako kdyby úskoky, aby ten druhý neviděl a já mohl být s někým jiným. To už tam vůbec není. Je tam čistý prostor tady pro tyhle ty dva, kteří jsou si vědomí, že můžou tady pobít opravdu kratoučkou dobu, protože pobyt na téhleté zemi je velmi kratoučký, a když k tomu odečtete třeba dětství, odečtete tomu většinou první partnerství, většinou ještě i nějaké druhé partnerství, manželství, tak většinou to bývá až na potřetí tady k tohleto, protože v začátku v těch 20-30 letech není možné najít vlastně duchovního partnera, protože máme ještě tolik rozehraných karmických záležitostí, že je potřeba samozřejmě dohrát s těmi karmany a na nich vyrůst. No a potom přichází takzvaný duchovní partner. Ten duchovní partner opravdu v tom partnerství je to až na dřeň, až na kost, až skoro se to může jevit, že je to naprosto neslučitelné. A potom přichází ohromná svobodná svoboda,
nádherný prostor, nekončící prostor, ohromně kvitající lásky v těle směrem k tomu člověku. Není to žádná omezující láska, není to žádná svazující láska. Je to volně dýchající láska, která je šťastná tím jenom, že je, která je šťastná prostorem, ve kterém se zachvívá a miluje všechno, co kolem ní je. A tihle ti dva partneři jsou jako, když řeknu bratr a sestra, tak si pod tím zase něco představíte. A tím pádem už to není to, co jsem chtěla říct. Ale láska mezi něma je volně plynoucí, bez závazků, opravdu ohromně vnitřně svobodná a přitom je pevná jako skála, jako ti dva, kteří naproti sobě a nebo vedle sebe jdou životem. A já bych vám moc přála, abyste byli stateční a vešli tady do tohoto prostoru, abyste se nebáli vejít do toho prostoru, kdy bude jedna zkouška za druhou, jedna bolest za druhou, jedno zranění za druhým, protože jenom přes tato zranění vyrostete. Ale ten růst, který vlastně tam je, tak věřte mi, že ten stojí za to. Protože to, co vás potom čeká, to je něco, co se asi pravděpodobně nedá říct slovy. Takže buďte stateční, jděte do všech výzev tohoto života, zvedněte tu hozenou rukavici tomu životu, běžte do toho partnerství, nebojte se ho a udělejte kus práce. Sami na sobě, pomůžete sobě, pomůžete druhému a otevřete tady prostor, který je pro nás vyhraněný. Je to partnerský prostor, který je čistý, který je volný a který je svobodný. Takže vzhůru do prožitku. Mám vás ráda, miluju vás.